Brno za vlastní výstaviště. A podařilo se to právě v tehdejší době. Jeho výstavba začala v roce 1926 na základě rozhodnutí uspořádat v Brně rozsáhlou akci k 10. výročí vzniku Československé republiky, nazvanou Výstava soudobé kultury v Československu. 16 milionů korun bylo k dispozici, aby vznikl patrně nejmodernější výstavní areál v předválečné Evropě. Prvky, materiály a úprava expozic odpovídají své době. Avšak architektura pavilonů tuto dobu daleko předběhla uplatněním neobvyklé nápaditosti a účelné komunikativnosti. Na přípravě expozice podíleli odborníci mnoha vědních i praktických oborů a na celou výstavbu dohlíželi zástupci výstavní akciové společnosti. Na jaře roku 1928 už zbývá do zahájení výstavy soudobé kultury jen několik málo týdnů. Ale všechno musí být včas hotové. I tramvajová zastávka u brány výstaviště. Obchodní palác, skvělé dílo architektů Josefa Kalouse a Jaroslava Valenty, je připraven k inauguraci. Jeho vnitřek udivuje vysoce účelnou stavební koncepcí vestavěných poschodí a galerií na ocelových skeletech, pokrytých palubovými panely. K podobnému využití prostoru v obchodním paláci, dnešním pavilonu A, se vrátí správa výstaviště až po více než 50 letech. Je sobota 26. května 1928, den zahájení výstavy soudobé kultury v Československu. Slavnostní průvod se vydává z dnešního Rudého náměstí směrem k výstavišti v počtu několika desítek tisíců lidí. Tato výstava je především výstavou státně propagační. A tak nejen každá politická strana, ale i správní celky, zájmová sdružení a organizace tehdejší společnosti zde chtějí demonstrovat své zásluhy na úspěšném vývoji Československa v jeho desetiletém trvání. Československá republika žije v této době ještě za dočasně příznivé stabilizace kapitalismu. Pestrost průvodu a alegorických vozů nám dnes naznačuje složení tehdejší buržoazní společnosti. Návštěvníci ze všech koutů republiky i ze zahraničí očekávali zahájení výstavy. V tento den se zde konalo také valné shromáždění Syndikátu československých novinářů. Jiří Kroha, tehdy předseda akčního výboru výstavy soudobé kultury, kruhu svých studentů. Výstaviště se sjíždějí tisíce návštěvníků, aby byli přímými svědky slavnostního zahájení této významné výstavy. Je 11 hodin dopoledne. Početná oficiální delegace vlády, diplomatického sboru, správních a politických orgánů a institucí je připravena. Kamera zachycuje místopředsedu vlády Šrámka, který v zahajovacím projevu oslavuje 10 let existence republiky jako vítězství buržoazní ideologie. Projev je vysílán v přímém přenosu tehdejším radiožurnálem. Dominantní expozice výstavy soudobé kultury byly instalovány v rotundě průmyslového paláce dnešního pavilonu A.
expozice vědy, školství i některé další tematické celky projektoval profesor Jiří Kroha ve spolupráci s profesorem Úlehlou. Před rotundy vyplňovala socha prezidenta Masaryka. Touto glorifikací mělo být zdůrazněno poslání výstavy v rámci masarykovské buržoazní filozofie. Jednotlivé tematické celky výstavy byly uspořádány tak, aby demonstrovaly vývoj a současný stav daného oboru. V pozici žurnalistiky byly například ukázky účinnosti inzerce v denním tisku a v časopisech. Jinde zase působily na návštěvníky funkční exponáty. Typickou ukázkou vývoje i tehdejšího stavu se prezentovala expozice pošt a telekomunikací. Tady byl například vystavován i první československý dálnopis. V výstavě soudobé kultury už byly uplatněny světelné cyklové poutače. Byla vystavována i složitá technická zařízení. Nechyběla zde ani expozice poštovních známek. Modely a demonstrace exponátů navazovaly nepochybně účinný kontakt s návštěvníky. V rotundě Průmyslového paláce využil pak Jiří Kroha možnost instalovat na vestavěné galerii exponáty z oboru dopravy. Na této výstavě měly v tematických expozicích ukázky svých výrobků také významné strojírenské podniky. Plzeňská Škodovka vystavovala například nejnovější typ vysoce výkonné elektrické lokomotivy. Přicházelo mnoho významných hostů. Těm nejvýznamnějším zajišťovalo vedení výstavy odborný doprovod. V celkovém uspořádání vystavovaných exponátů se zvláště dbalo na zásadu, aby každý prezentovaný celek vyjadřoval svou vlastní specifičnost. Na tak významné výstavě nesměla chybět ani expozice filmu, který právě v této době prodělával už bouřlivý vývoj. Návštěva doktora Kramáře, právě tak jako návštěvy dalších předních buržoazních politiků, měly výrazný propagandistický význam. Stejné poslání měly i některé expozice. V této se například zdůrazňuje formálně proklamovaná národnostní jednota předmnichovského Československa. Do tohoto rámce spadaly i návštěvy prezidenta Masaryka, který se přišel prohlédnout výstavu soudobé kultury celkem dvakrát. Tato návštěva je z 9. června 1928.
Při zahájení výstavy v květnu se s jeho účastí nepočítalo, mimo jiné i proto, že některé pavilony a expozice nebyly ještě zcela dokončeny. Výstavu navštívil také ministr zahraničí Beneš. Vysoce reprezentativní bylo zastoupení nejlepších děl soudobých československých výtvarných umělců v expozici výtvarného umění. Na instalaci obrazů se osobně podíleli například Václav Rabas a Václav Špála. Nechyběly zde ani práce Švabinského a Obrovského. Vedle soch Štursových dominovala i díla Františka Bílka a dalších předních sochařů předválečné doby. Předvést určitý tematický obor z hlediska pokroku se na výstavě soudobé kultury obzvláště podařilo autorům elektrostatku. Jeho budovy byly umístěny v prostoru dnešního pavilonu C a jednotlivé expozice byly instalovány za vedení předního odborníka v elektrotechnice profesora Lista z Vysokého učení technického v Brně. Zde také byly výrazně zastoupeny ty podniky, které u nás tehdy vyráběly moderní zemědělskou techniku.